Jo, to je paráda. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bychom měli dělat častěji. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luigiho holkou Sárou, co? No, to by byla noční šikta tam. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si ho něj nepřipravil, co? Hele, sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak Tome, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jí přišel domů a řekl. Představ si to sám. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží to. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují v novinách, když na ní budeš milé a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač? Na to se vykaždí. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smrnit. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Na, vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Prdele. Kamarádům se udělalo špatně. Co to má znamenat? Vy jste od policie? Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni.
Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej? Ne, sama jsem neviděl. Ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme spát. Musíme sehnat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme. Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každého, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás samozřejmě. OK, boss. Já to teď vypáčím a pak tam oba vlítneme. Musíme se navzájem krejt, Tome. Tak jdem na to. Co to s tebou zase udělali, psi celej? Zase jsem byl ve špatnou dobu na špatným místě. Můžeš se hejbat, Same? Moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš, Same. Tome, počkej tu s ním. Za chvilku jsem spát. To bude dobrý, Same. Už jsme zažili horší věci, no ne? Jasně. Slyšíš? Pauli už jede. Tome, takhle nákladák nezní. No, máš pravdu. Panebože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny Prahy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře, nic se mu nestalo. Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Same, to jsem já, Pahouk. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme, kdo chce.
Cítím se dobře, vlasy křiku. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé, dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Tome, vylez si k němu a dávej pozor. Dobře. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele. Někde tam vzadu by měl být Thompson na náboje. Schovej se za ty bedny a dávej bacha. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktora. Samé, připrav se, přeneseme tě k doktorovi. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. To byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník? No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po vše. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parkanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím mi do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěknej průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď.